Ano, Kia Sportage umí spoustu věcí. Nyní další model s navigací a parkovací kamerou. Kia. K povinnému ručení od České pojišťovny získáte chytrý telefon s aplikací pojišťovny, díky které vám pojistné plnění uplatňuje rychle a bez prodlení. Česká pojišťovna. Podaří se dopadnout masového vraha. Kriminální minisérie Andělská tvář. Od 18. listopadu každé pondělí večer na TV Marathon. Město, které dopadnou. Přechody. Místo, kde 100 000 našli smrt. Naše situace je soudná. Bitva, která změnila dějiny. Pátek ve 20:30 na TV Marathon. František Nachtigal a Jaroslav Klesl, nejvlivnější lidé Česka pomalu dotazů profesionálních novinářů, otázky na tělo, fakta a exkluzivní informace. To jsou témata týdne. Každý čtvrtek ve 20:40 na TV Marathon. Noční plavání. To je zasáhnoucí zážitek. Žraloční v žraloti. Dnes ve 20:12 na TV Marathon. Tentokrát nás standardem přivítá arbitr Karel Fiala. To byla Marsejeza. Já to mám bez práce. Maratonský videostop. Už za chvíli. Teď už se podíváme na naše dnešní příběhy, abychom zjistili, které byly inspirovány skutečností a které byly vymyšlené. Nejdřív nás čeká ten kreslíř, který svého zaměstnavatele vyděsil až k smrti. Pravda nebo fakt? Co ty na to, Kimbe? Je to dost děsivé. Už se svůj děsil, Kimbe. Myslíte, že tohle bylo už příliš a nemohlo se to stát? Tak povím. Příběh byl podle skutečné události, která se odehrála v roce 50 na západní pobřeží. A co příběh o kapsáři, který ukradl sázkový tiket? Pravda nebo ne? Dobře, klid, jenom klid. Jsme od policie a zatýkáme vás pro jste se snad zbláznili. No to je no. A kde jsem se Pokud jsme si to podle vás vymysleli, dostali jsme vás. Přesně to se podle našich strojů stalo kapsáři v New Jersey. Co jste říkali spisovateli, který narazil na záhadu ze skutečného života? Pravda nebo ne? Možná bychom měli jít. Dnes nás pomyšlení, že tady strávím další bezesnou noc. Pořád si myslíš, že je to víte? Nestraší. Bylo to příliš divné, než by to byla pravda. Podle našich strojů se podobný případ stal na počátku 80. let. A co ty šlépěje, které pronásledovali nemilosrdnou paní domácí? Pravda nebo lež? Vylezte ven a ukažte se mi z bakelče. Jsem na vás připravená. Opravdu se to podle vás stalo? Tak pokud ty šlépěje v plátře zanechala lež, byl to plán. A co 15letá dívka, která byla klikem přinucena vstát se svého zla? Jsem čarodějka. Proč se s ním rodiče nemůžou smířit? Proč rodičům to bývá dost nestravitelné se poslat? Nemyslíš? Říkali jste si, že tenhle příběh je samá šalba. Ale tohle se stalo v roce 80 v Nové Anglii. Je to pravda? Tak, co je to, co odděluje fakta od fikce? Proč se nám stávají věci, které nelze logicky vysvětlit? Čím víc hledáme odpověď, tím víc si uvědomujeme, že jediné skutečné vysvětlení je neuvěřitelné. Příště nasledujeme.
české znění Jiří Blachý, Jan Wagner, Helena Kocová, Gáčí, Petra Myšlíková, Jaroslav Karlovský, Daniela Martáková, Filip Švarc, Jana Hartmanová, Karel Richter a další. Překlad Zdeněk Ryba. Zvuk Ivan Leger. Produkce Jana Franšilová a Ivana Meridová. Dialogy a režie Stívka Kučerová. České znění připravila produkce AS. Vyrobila Prima Plus AS. Televize Prima 1999. Unikátní režie Balzek na kolena. Zále. Ve světě filmových hvězd a svět 240 internet Wi-Fi. Vysledování pořadu společenská hra Carcassonne. Naše energie je až na druhém místě, protože hlavní roli je ta vaše. Jsme s vámi. Skupina ČES. Co to je? Dologram. Dologram vám dodá přírodní hořčík, vápník, stopové prvky a vitamíny. Dologram, sponzor pořadu.